Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Jus. A dneska tady máme hide and seek. Je to po další době zase a máme tady novou mapu, tak doufám, že budeme mít štěstí a zahrajeme si ji, což málo kdy na to máme štěstí, ale zkusíme to. Teďka, ona začala hra bez nás. Ono to tak jako vypadá, že my jsme to se připojili a instantně ona se zapla. Ale nám se ukazovalo, že se teprve zapne, no je to divný. Super, tak budeme muset prostě počkat těch 165 sekund. Tak co dáme? Fiesta, já nevím. Asi já klasika. Já bych dal klasiku, ne? Jo, no. Tak většina lidí chce tu klasiku, ale klasika je nejlepší. Teďka by tam byla nejlepší, kdyby se tam ukázala ta nová mapa. Dobře, tak se neukáže a teďka budeme vidět, kdo... Dobrý, nechytáme. Tak prosím, byla tam. Se uvidí, není tady, ale dal bych Big Kitchen klid, jo? Protože teď jsem dostal do Big Kitchen úplně novou věc. A je to nějaká epická věc. No zrovna Big Kitchen, nevím, no, mně přijde teda celkem jednoduchá, když jsme ji hráli vlastně předtím. No právě, o to jde. Hele, jinak, co jsem dostal, tak teďko v nově můžu se stát Bloxy kolou. Já jsem obří talíř. Dobře. A půjdu na kuchyňskou linku, tam žádný talíř není a je tam celkem velký místo, to než se tam dohrabu, tak bude konec toho. Já se zrovna jdu schovat tam nahoru, tady, jak můžeš nějak vyskákat, doufám, že se mi to teda podaří ještě těch 16 sekund, a dobrý. Tak, Coca-Cola se schovala. Aha. Tak, on celkem ten talíř je dost nepraktický, bych mohla jít do umyvadla, jakože se budu mejt. Jsem okay. V umyvadlu. Nevím, jestli to vyjde, ale jsem v umyvadlu. Navíc, že ho když se tak vezme, tak no, blbě se mi teda z tohohle kouká, jo, tak si dáme hezky tohle třeba. Oni tady nejsou, tak si dáme vajíčko. Jak jsou prťaví, tak tady nahoru nevidí. Ježíš, tamhle koště se totálně furt hejbe, jo. Okej. Okay. No, já jsem se teďko teda taky sice hejbal, ale asi se už tady takhle, jak to říct, jako zamknu a nikam nejdu. Já budu koukat asi tímhletím směrem, sice jako prd uvidíme, ale co se týče lidí, co chytají, tak vidíme aspoň ty niky, takže aspoň víme, kde jsou, že nejsou tady blízko u nás, takže v pohodě, vajíčka si tady můžu dohájet. Ne, dobrý, ten je trošku dál. Tak se tady můžeme pouštět. Už našli dva, nějaká týpka už našla dva, to je celkem dobrý. Nějaká rychlá. Celkem jako, nevím, myslím si, že tuhle mapu zvládnem s přehledem. No jako, je fakt jednoduché. Počkej, ne. Běž pryč, ti říkám. Počkej, teď je to v pohodě. Dobrý, odešel, dobrý. Já tady teďka to zrovna týpka mám, tak uvidíme, popřípadě se na tebe pak půjdu podívat, ale dobrý, nenapadlo tam, takže jdem se podívat, kde je Venda. Jaha, já můžu koukat, ne, nemůžu. Tohle Venda nebyl, ne, tady je Venda, ty jsi Coca-Cola v podstatě. Jo, Bloxicola. Jo, celkem dobrý spot. Jako právě jsem přišel a on fláknul místo mě do toho MC Roblox. Jaj, tyjo, tak to naštve, ale je fakt, že hodně lidí takhle omylem to flákne někam jinam, že znáte to, já to taky dělám občas. Ne, on vážně ten samej teďko přišel a fláknu do toho znova? Já chci legraci. Ale řekla bych, že má dost blbou mušku. ale on fláká přímo do toho, jakože že ani jako na mě vůbec ne, díky bohu teda, jo. Tady přeskakuje mlíko, jo. Mlíko tady na féra, no. Jo, dvě mlíka dokonce, jedno papírový a jedno jako jedno v plastu, tak tady jako normálně v pohodě běhají, pohoda klídek, že jo? Zajímavý. Dobrý. Jinak by mi zajímalo, jestli to koště už tam není, ale asi teďka, jo, teďka někdo možná někoho našel, nevím. Ne, nenašel, jo, teďka jsem něco slyšela fláknout. Já se do skláně kouknu, kde je Mak, počkej. Kde seš ty? Jseš ty ten talíř? Já jsem talíř, no. A tak ty seš dobře schovaná jsem kvůli tomu, umyvadle. Že jako fakt to vypadá jako, že se chceš mejt, no. No, si vím, že kdyby tady byla ještě sklenička, tyjo, tak jsme mohli být dobrý pár. Sakra. To teda. No, Maki. Jsem řitím. Oh. Tyjo, celkem, chápete to, 10 sekund před koncem. A já jenom, a víš, co bych nechtěl? Jo, být fláknutý. Ta holka, která našla ty dva týpky, tak asi našla mě, očividně. A dobrý. Dobrý, ale
Škoda, že jsem já nebyl teda MVP, ale nevadí. Jo, nevadí. Já mám něco novýho, tak si něco otevře, nebo respektive mám prachy si vzít něco novýho. Jabko. Třeba škoda, že nemám nic do té nové mapy. Jinak, co je tady novýho, nějaký Build Tower Simulator, teleport, to nebudu zkoušet. Pak tady byl nějaký asi halloweenský event na Squid Game, to už je taky nějakou dobu, že jo. A jinak asi nic novýho. Koukala jsem i do shopu, nějak nic moc. Teda na mě nic moc, takže prostě škoda. Nevadí, tak aspoň teďka by mohla být ta nová mapa. Mohla by, prosím. No to zjistíme, až nás teďka vyberou, kdo bude chytat. A řekla bych, že tam budu já, protože mám 20%. Ne. A ne oba! Hej, tak to zase ale jako dobrý, jestli tam bude, není tam nová. Ta nová mapa, je a to tebe prostřed. Tak jo, dáme jí. Sice nevím, co tam můžete být, což je možná blbý. Škoda, rychle si možná... Ne, já potřebuju to druhý tlačítko. Tohleto. Koukneme se. Faktory, co tam můžeš být, hlavní věci. Židle, krabice, něco s nářadím, barel a nějaký věci. Počkat, dobře. Tady to teda vypadá velmi komplikovaně. Opatky, teda. Ježiši. No, já jdu dovnitř. Já jsem taky vevnitř. Židle tady si kouknem. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Tady jsou pět židlí, dobře. Tady i něco nahoře, takže podle mě hodně lidí bude chodit nahoru, protože takový to, budu se tam jako schovat. Jedna krabice zvlášť, jinak tady si ještě jedna zvlášť, tohleto nářadí, tamhle nářadí. Tady jsou ještě krabice, celkem dost velký, to je dost velký. Tady jsem vůbec skoro nekoukala. Ne? Moc ne. Jako já trochu jenom, co se tady koukal, nevypadá, že by tady... je tady vozejk, okej, čau. Tenhle barel se neměl pohnout. No, jinak nevím, proč mám automaticky prostě skin z toho Squid Game, ale dobře. Ale tady krabice se hejbou, tady vůbec nemají bait, ale dobrý. Pěkně. 2, 3, 5, ale tady nějaká krabice bude navíc. Jo, vás se zašla rovnou hejbala. Židle jsou tady dobře. To je jednoduchý. Jdem taky nahoru. Jo, já jsem nahoře. Tady krabice není, tohle tady bylo, tamhle to taky. Takže tady, tohle podle mě tady nebylo. Tak bylo. Ale tohle je divný, jak je to ve vzduchu. Očividně to tam má být taky. Nečekala bych, že když je to ve vzduchu, že to tam má být. Celkem dost candysky tedy prejnek. Jsou ještě 3 nám chybějí. Což... Ještě jenom 3? Není málo ani hodně. Hele, je to prej dřevěná krabice. Teďko jsem zkusil dát, jo. Já se koukám takhle i jako okolo vlastně té mapy, jakoby venku ještě, jestli tady náhodou se něco neschovává. Ale zatím nevidím. Tak těžko říct, jako dřevěná krabice, co by to mohlo být, viď? No jasný. Protože já vůbec nevím třeba, no. Nevím, řekla bych, že hodně, ale je zajímavý, proč každý ten barel vypadá jinak? Ten jeden tam je úplně v pohodě, to tam takhle bylo opravdu. Jo, ty 3 tam jsou, jo, dobře. Vážně tady někdo třískal. Chce se dostat asi ven, asi tady nechce bejt. Jak to máš na začátku vlastně ty dveře, kde, jakoby, aby si mohl jít ven, nebo já nevím, jako vrata v podstatě, tak jsou zavřený. A ten týpek do toho třískal, že chce asi jako ven. Aha, dobře. Já fakt nevím, jaká ta krabice bude to správná. Tady nahoře je všechno, ty co jsou tady, tak tady, ne, nemají, tamhle ta. Mám jí! A tahleta tady nemá bejt. Fakt? Jo. Pěkně. Jinak všechny tady už mají bejt, takže ještě jedna věc. Jedna jediná věc, tam je otazník, někdo to sebral, ale já ho můžu vzít taky. Čekat, ten otazník vezmu. Grey barrel. To bude venku. Šedivej barel, jo. Tak zkusíme tato, ano. Tak, tano. A tyhle ty 3 barely, ty tam jsou, ty fakt tam mají bejt jako tyhle 3, jo. Nebyly tam třeba 2, nevíš? Já to fakt nevím vůbec. Tak do nich flaknem vždycky, jinak mám životy. Flaknu do všech 3. Fakt, že to byl ten 3. Vážně, já trefím ty 2. Hele, jsme tam spolu.
Jsme tada, tam počkej, dva? Nemůžu. Já jsem se chtěl hejbat. Jo, já taky. Já jsem flakla do těch dvou a ten týpek tam přijde, flakne do toho třetí a já. Dík, že jsi mi ho... Maky. Aha, tak dík, že jsi mi ho vyžral. Sakra. Dáme nevadí, si jo? Ještě jednu hru, ale počkáme si těch 16 sekund. Co bychom si dali? Abych si celkem dala tu street, teda ulici. Jo, ulici dá se mít tam. Mám tam novou věc, ty tam nejseš. Mám novou věc, mám železný stolek. Železný stolek? Železný stolek se to jmenuje. Jaj, obřečkej, já mám dokonce ten semafor, koukám. Jo, já jsem zkoušela být vždycky lampa. Někdy to vyjde a někdy už ne, protože ty lidi si to už pamatujou. Okej. Okay. Že prostě ta lampa tam nemá být. Nechcete jít ke mně jako židle ještě? Hele, já si doma dám semafor a loh kamera. Čekej, to dám... Takhle, okej, okay. To by šlo? To by šlo, to by dávalo takhle celkem smysl. Jo. Já vždycky byla, že lampa někde asi tady, takhle přímo proti mě, tak jsem tam vždycky stála jako lampa, ale vím, že posledně, když jsme vždycky točili, tak vždycky, když jsem se tam to jako schovala, tak mě vždycky našli, ale většinou kvůli tomu, že s náma hráli, že jste s náma hráli vy, takže teďka už zkouším jiný spot, ale do příštího budete stejně vědět, že jo. Sice jo, ale hlavně dneska mě přijdeš, dneska se na nás snad ani nikdo nenapojil. Nikdo nenapojil jste ve škole, což je fakt krásný. Taky to, budeme takhle točit častěji. No, jako my jsme vždycky chtěli spíš, nebo vždycky nejlíp se točí jako dopoledne, ale my poslední dobou dost dopoledne za prvý pozdě vstaneme z postela. A pak než se nasnídáte, než já nahodím svoji fasádu, tak to prostě nějakou dobu, že otrvá, takže příště to musíme napravit. Jo, to je pravda. Jinak už jsme jenom čtyři, na to, že tři chytají, tak bych čekala, jo, navíc všechny chytilo vlastně asi pravděpodobně jeden ten týpek. Má hacker? Ne. To co tady vůbec máme dál? Já jsem semafor. Jo, jedna týpka, takže vůbec nehledá, takže jako chápu. Semafor, jo, to jsem já, tak to není. Lampa to je... semafor, to seš ty. A... To se až tak radši, no. Jo, tak to jsme měli poslední dva. Vlastně vedle mě, co je ta lampa, tak to je ten týpek. No, myslím. Já jsem mrtvej. Ne, tak lampa je u toho. Sakra. Já taky. Ty vole, co to? Sakra. Sakra, celkem dobrý. Tím pádem se divím, proč tu lampu jako nenajdou, když se zrovna tam je fakt neblbým lamp. Si vemte, že vyjíždíte vlastně autem, ale nevyjedete, protože tam stojí před váma lampa. No, nepochopíš. Takže to moc jako není logické, ale chápu. Nenapadne vás to v tu chvíli. A otazník je moc vysoko. No, řeči to nebudem, já to tady asi ukončím, doufám, že se vám to líbilo. Mendo, nechceš asi další hru, viď? Jak chceš ty? Nemusíme. Ne, dáme, necháme si. Jsem ráda, že jsme vyzkoušeli tu faktory, sice jako, že jsme hledali, ale i tak to bylo dobrý a celkem jsme si dobře vedli, že jsme vyhráli. To bylo hlavní. Takže tak doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme další verika, takže se mějte krásně a čus. Čus.